get some tequila. We are the champions, my friend. Retardis, my friend. Tadam. My Ryan Alicí, protože pro jo, já jsem tady, jo, poslední klasa, já jdu pak na farm. Vajco! Někdo píše. Nie, nie. Já nemůžu že šoferovat. Vidíš, že ten kuň má někde volat. Ty, jak si stíháš psát na Facebooku a ještě závodit? Tak já myslím, že na telefon, chápeš? No stejně. Tak jednou rukou. No tak to jako já včera hrála slu a ne, teďka jenom... My jsme hráli, začal závod, ne, a teďka mi začala volat máma. Teď ještě já jsem si musela lovit sluchátka, protože mám prostě, jak mám rozvlácený ten telefon, tak mi nefunguje ten přední ten reproduktor, že jo, takže potřebuji sluchátka, ne? Takže teďka jednou rukou hraju, druhou tam lovím ten tak, ne? A teďka ještě mám sluchátka, kde poslouchám, a pak jsem si tam dala ještě sluchátko, který poslouchám mámu, ne? A teďka jenom se tam slevím do toho závodu a ona jenom, hej, co tam děláš, a já hodím. Really? Ne! Bless! Tohle bylo tak hnusný, já vás nestačí. But we love you. No, já vím, že ne. Takže děti, v úterý pojedete na výlet, potřebujete 125 korun. Hej mama, give me money. Ježíš, co tady děláš s tím puntíkatým... To je punta, ne puntík, ale punta. Je to punta, chápeš? Ne. Punta. To punto. Da. Punta. Já jsem myslela, že je to puntě, jenom si neuměla napsat tě. Ono ani nešlo. Takže je to punta. Já jsem napsala puntě. Dala jsem OK a ono, že jsou tam nepovolený znaky a já jenom... Tak seš punta, no. Jsi špunt, no. Na. Ne! Dobrý, ona se vzala zpátky. Donory se fajn, no. Misa! Jo, no. Co prosím, aký máš problém? Já mám na těba revenge. Na koho? Na těba. A proč je nocvan? Protože mi dáváš facku. Oh, slap that bitch. Víš co? Kašlu na vás a jdu si pustit svýho šerka. Nemůžu se stydět, já brečím v jednom kuse. Když se vyberu na babičku, nebo na koťátka, nebo na babičku s koťátkama. Rampéníkovi nemůžeš věřit, no jsme si ušima. Jo, to už vím. Je pěkně vyčúraný. Já vím. A smlouva se těžko ruší. Jo, já... O čem to mluvíš? O zrušení smlouvy. Dřív stačilo uhádat. Jo, aha, ty už jste tady. Kdo dal tuhle postiženou mapu? Jo, Cvan, kdo dal tak postiženou mapu? No, já ne! Světka! Já jsem nevím. Hello there! Misa! Jasnou povahu prostě a... Jednoduše, wow. Ty krása, to jsem si povahu. Misa! Fuck you! Dobrý. Misa. Boom. Zase lak, tyjo, super. Fakt super. Ne. Misa, proč mám lagy? Misa. Můžeme. Já nevěděla, že to zapíkám já.
ty mě zase všichni opustili, ty tam brýduješ, Cvan odešel z hovoru. Ticho, ticho. Dobře, jdu koukat na Šreka. Takže to ti to brýdě len? Ne, počkej ještě. Jak jsi to zaplatila? Počkej, ještě jsem žádnou nevybrala, vydrž. A teď jste se smáli zase čemu, o to jsem zase přišla. A vyšlo? Počkej, tak teda, hej, 5000, všetko alebo nič, ak mi to nevíde, tak odcházám. Tudum. Tudum. Ticho, ticho. Prosím, že máš černu. Asi to vyšlo. Já nevím, co to znamená za jich křikou, křikou, vyšlo ti to nebo ne? Hej, vyšlo, ale já mám s bělou, já jsem chcela s černou. Já ahoj, Cma, nejsem tu sama. Nazdar. Jsem ráda, že ti má společnost tak těší. Jo, to jsi vlastně ty. Čeká na mě Šrek, promiň. Svaňoulín. Svaňoule, svaňoule. Koule, koule, koule. Koule, se může jmenovat. Už máme. Už máme. Budu mít copyright. It was at this moment Jackson knew. He fucked up. Ty vypouštíš koně? Chudáku. Já jich vypustila už asi 5. Tam. Ne, ne, ne! O, kritiko, vyválej se v tom prachu. Fuck you. Bia. Dáším tě. I love you. Misa, Misa. Ne, nejsem tvoje Misa. Nejsem moje miska? Oh. Hello darkness my old friend. Vidí jinou misku. Ty krás. Život. Ty jsi neviděla to její video s Alice? Ne. No tak, to nemůžeš taky vědět. Dobře, kvěl! Čo mě nesleduje? Kvěl, nerž na mě, prosím tě, jo? Nesledujem? Mám pro tebe plný zvonček. Pamětaj. Tak se za něj zazvoň někdy. A dokonce tě mám v doporučených kanálech, tak drž. Já taky, hlásím se. Hell? Aspoň něco se po tom jmenuje, cvaňu. The coconut nut is a giant nut. If you eat too much, you get very fat. Now the coconut nut is a big...